moje další cesta bude asi to, že se tady zabydlím. Trošku. Co pak je? To nechci. No. Kolik je? Málo. Abych měl pokosit trochu ty kaktusy, aby mi tady neskrývaly endermeny. Ale taky bych měl skočit do té savany. Jo, to musím kopat tady ten spodní. A vyrobit si meč. To si vyrobím rovnou. Jídlo. Moment. Mám tady nějaký zrady se zvukem. To musím ještě pořešit. Jak to zjistím? Zjistím to tak, že si vemu lopatu. Takhle. A já nic neslyším. Zrada. Jak je to možný? Co se tady zase děje? Tady je to dobře. To je zase divný tohleto. No, já to zkusím znova spustit. Jak se mi to nezdá. No, teď to jde? Tak nevím, co to mělo znamenat. No, prosím. Co jste dělal díry? Tady určitě bouchnul creeper, jak ho znám. No, to by udělal asi větší díru, no to je jedno. Tak co jsem to řešil? Kaktusy, ale chtěl jsem se podívat ještě do toho, jo, tady dřevo mám, mám. Takže, takhle. A dám si tam... Musí železo. Raz, dva. Jo, mimochodem vím konečně už zase, jak se dělá enchant bedna. No. Zbytečně sebou nosím tuhle bednu. Co ještě dám takhle obráceně? Ona se mi otočila celá. No, sedla nepotřebuju, dva luky jaky nepotřebuju. No, zbytek si asi nechám, oči nechci, kaktus si stejně ještě budu brát. No. To by mohlo stačit. Tak, kde je ta savana? Nikdy nevím, kterým směrem to je. Musím se tady rozehlídnout. Tímhle směrem to není. Já myslím, že je to tamhle tím směrem. Tak, Enderman. To je něco chrochtá, tam se taky podívám. Enderman se prej objevuje taky jenom v noci. Ale slunce ho, myslím, nespálí. A jo, tamhle to je. Ale když takhle zmáčknu, tak to jednou máchne. Ale když furt držím, tak to začne máchat dál. Je to ono. Myslím, že jo, tady přes tu vodu jsem vždycky chodil. Jo, a endermeni rozšiřujou kaktusy po poušti prej. Když náhodou seberou kus kaktusů a někam ho zasadějí. No, podle tady toho by jich tady muselo bejt. Mohl bych běžet, ale nechci. Rozhodně nebudu
běžet a skákat zároveň. Z toho mě může vzít šlak, když to někde vidím. Takže já si tady zatím připravím rozmnožovadlo. Že bych rozmnožil nějaký neoplocený krávy, jestli mi to k něčemu bude. Aspoň to zjistím. Hodně železa. Tohle je bedna. No. A teď skoro nevím, co dřív, protože jsem chtěl... Chtěl jsem samozřejmě ten druhý spawner propojit s tím prvním. Chci chytat endermeny. A teď úplně tam nechci najít krávy. Kácet trávu. No, jsi dobrá, no, ale potřebuji ještě jednu, tamhle jste. Takže na ten enchanting budu potřebovat hodně kůží. Nějaký sice mám. Nevím kolik, možná jich mám hodně. Bych taky měl zjistit, než tady začnu dělat nějaký opičárny. Kde je ještě nějaká nevojetá kráva? Tamhle. Pojď sem ty. Ty. Jo. Tak. Ty a ty. A vy dvě. To by asi mohlo stačit, ne? Malý tamhle jsou ještě. Ale ty bys mohla být, ne? Co to je? Ne, načatá? Ne, ty už jsi načatá. Ještě tady. Ty a tamhle nějakou, nevím jak dlouho jí to, ty srdíčka vydržej. Takže radši, ať jsou u sebe. Tak, pojď sem. Tak a tak. Počkat, můžete jít rovnou za mnou. Pojďte, všichni. Stejt. No jakože, když jsou nažraný, tak za mnou nejdou. Co to je tohleto? Oni na mě kašlou tamhle ty. Co? Drzí. To je nakrmím, oni za mnou nejdou. Kde jsou? Oni se tam klidně zůstali, mně je to jedno. Mně je to jedno. Si tam klidně zůstaňte. Co tamhle to? Tu už jsem asi zkoušel. Nebo ne? Ne. A co tohle? Tohle jsem určitě neskoušel. Asi jo. Tak jsem ji jenom nakrmel. Z nich asi padají zkušenosti, když je rozmnožím. Už se stmívá. Půjdu na lov endermenu. Dálka. Už jsem je ztratil všechny. No. Podívám. Pak budu asi pro obsidián, abych si mohl postavit tu enchantovací bednu. Taky jsem se mohl podívat, jestli mám ty kůže, vlastně to se musím podívat tady do té bedny, protože tady v té asi žádný jsem neodložil, jestli jo, tak moc ne. Endermeni se prý objevujou po dvou často. Tohle musím zničit. Za prvý mě to plete s těma
zelenýma creeperama, za druhý se mi zatím schovává Enderman určitě. To je tady tohle strašně moc. Dobře, tak tě zabiju, no. Já to nechtěl. Hehe. Se kamarádil s kaktusem. Takhle to dopadlo. Vlastně se zdá, že to nějak moc hřeve. Jsem nic neměnil. No sakra. Jsem přesně čekal tohleto. Rána. 35. level. Co to má znamenat tolik kaktusů, bába? Támhle Enderman. Ohoho, konečně. Jo, sejmu parchanta pod sem. Se tam s těma skeletonama. S parchantělejma. Hele, abych tam ale nemusel tak blízko. Nebude mě tady někdo ohrožovat. Já ho nalákám k sobě. Tady postavím záchod z něčeho, třeba z hlíny. Ježiši Maria. No, už myslel, že po mně nejde. Že jenom náhodou šel tímhle směrem, ale bohužel ne. No a teď naláká zombu, druhýho zombu. Ježiši Maria. To jsou zkušenosti. Tak dělejte, ale já nemůžu zdržovat s váma. Tak. Takhle, takhle, takhle. Nechoď pryč, hej. Stůj! Pane bože, já musím jít blíž. On by se mi despawnul, to bych nepřežil. Tyhle ty tupce. Ne, creepera ne. Nechoď sem. Pane bože. To se mi snad zdá. Tady to dokončím, když jsem to začal. Vlastně milion. Co to je? Tam ještě je. Jsem se na ně kouknul. Prčic. Creeper, pane bože. Ne, tady se nedá v klidu zabíjet. Konečně teď. Ještě tohle to zničím, tak a pojď. Je. Rychle. Nikdo mi neřekl, že mám hlad. On to pustil. Když jsem chtěl využít zombíka jako živou stěnu, tak mi drhne. No, chcípni. Tohle si vemu. Jahaha! Ech, jo. Ježiš, ne. Ne, ne, ne. Tamhle je další. Honem.
nechte mě. Všichni mě nechte bejt. Zombíci to nepochopili. Ještě tebe zabiju. A stačilo. Co? Ještě pavouk, jo? A já jsem tě měl za takovýho inteligentního pavouka. Kde seš ty? Proto. Tak. Všechno mám. Tak pojď. Bylo rychlý. A nic mi nedal. Dva endermeny. Za jednu noc, to je rekord skoro. To je úspěch. Ježiš, těch zase jde. A tady teda pokosím. Tady má zajímavý brnění. To by mohl upustit. Samozřejmě, že ne. Ještě zkušenosti? Ne. Tak není tady někde další Enderman ještě? Nějaký Endia, že by to byl absolutní rekord? Ne. Absolutní rekord to nebude. Je se bouřka. Musím to tady odkat kaktusovat. On mi nese kaktus. Enderman, ha, třetí. Rekord. Tady doufám, že ho skutečně nespálí slunce. Ale tady mám ještě připravený záchod. To budu moc použít po druhý. Ale vy stejně schoříte. Tebe budu muset ještě zabít. Ty budeš dělat problémy. Tak, ale vy mě nezajímáte, protože já se tady takhle zazdím. Cípni. Tak. Zase nic, jo. Třeba jsem to jenom přehlíd. A no, nepřehlíd, je tam jedna. Mám pořád jenom jednu. Ale jo, tentokrát to byl úspěch. Byly tři. Zkrátím utrápení. Takže teďka mám hodně co dělat. Postavit enchantovací bednu, propojit spawnery, samozřejmě mezi tím pořád zabíjet tady ty endermeny. A ještě tam mám označený dva pravděpodobný spawnery. Tady pod pískem. Meč ubejvá, ale krávy, to bude ale jiná savana tohleto. Já bych si to měl nějak znatelně označit, protože není to, je to ono, jsou nějaký krávy, jsou to ty rozmnožený nebo nejsou? Jo? Ne. Nejsou. Tak je rozmnožím.
nebo už je to přešlo. Mohl se mi rozmnožit znova. Já jsem se chtěl podívat na ty kůže, no tak když jsem tady, tak aspoň krumpáč mi bouchne. To mám zase nějak zbytečně moc. Tohle vůbec nepotřebuju. Tohle si nechám, kaktusy zahodím. Tak. Jo, tady můžu... Tady ne. Tady můžu vypálit aspoň tohle. Je hele, mě padly boty, ale nějaký rozbitý. No, jak poznám nějakou výdržnost? Já jsem zmácený docela. No, rozhodně tohle si sem musím dát. Já než vyrobím to, co chci, tak už bude asi tma. Takže krumpáč. Potom ještě jeden meč, protože ten jedna noc je v čudu. Tak, tady z toho se zbavím takhle, tohle dřeva, tak. Schnilýho masa mám taky nějak zbytečně moc. No a teď bych potřeboval ten obsidian, to znamená... Ty vado, ale já ho vykopu jenom diamantovým. Že mám pravdu. Myslím, že mám pravdu. A to je blbý. To budu se plejtvat. Plejtvat 3 diamanty. A co se dá dělat, no? Tak musím do tamtý bedny. Vyrobit si diamantový krumpáč. Rovnou se podívám, kolik tam mám kůží. Tak to asi je. Tamhle se mohl pokosit aspoň ty. Tamhle nějaký světlo. No. Žádnej Enderman mi tady nebude rozmnožovat kaktusy. Tady to taky musím upravit. Se mi nelíbí, jak to tady visí ve vzduchu, když už tady budu takhle díl. Dokonce jsem přemýšlel, že si tady možná... ...i vytvořím nějakou chýši. Musím tomu dát nějaký design. No, tady to rozmlátil creeper, no, tak tomu asi moc velký design nedám. A s tím se nechci zdržovat, kurňa. Kostlivec, jo. Tady někde hoří. Mám málo. Au. No, dobrý. Samozřejmě. Pískovec. Co je tohleto? Písek. No, stejný. Sem pokládám jednu kostku a půl a dvě z nich dám špatně. Došáhnu tam, došáhnu, tak. Tady prozatím mohlo stačit. Se jdu podívat, kolik mám kůží. To zase zapomenu. Tady bude něco chrochtat.
tam bude jeskyně, tam netopír. Proč je taková divná obloha, že by bouřka? Pořád. Kůže, kůže, kůže. 6 kůží, to je málo. Takže musím vraždit. Tady to mě rozčiluje, že je to... Proč tady mám pochodně? Že to není u sebe. Tak. Doplním. A... Asi prší, no. Někde vedle. Co bych to rozbíjel něčím, co se neničí. Jo, ty, ten krumpáč. Krumpáč a rovnou, že bych si dostal enchanting tady nebo tam. Raz, dva, tři. Mám takový škody. Má kolik plus 3. No. No tak teďka nevím, kolik je. No, já bych si tady mohl vyrobit i mapu. No, to asi nespomenu, jak se dělá. A navíc je to stejně podle mě moc velký na jednu mapu. Tady to poušť. Těch kaktusů je tady fakt nějak hodně, se mi zdá. Tak já tady budu zabíjet takhle kaktusy a až bude další ráno, než já mám jenom 2 jídla, tak půjdu pro obsidián a něco udělám ještě s těma krávama, trochu je pozabijím asi, nebo nevím. Protože se samozřejmě množí hodně krav daleko líp než málo krav. No, uvidíme, jestli mi vůbec nezmizej třeba. Ty rozmnožený. Když teďka vůbec nemám... No, teoreticky. Když jsem... Odsaď jsem šel ráno, to jsem došel do savany. Nemám ten písek, mám... Pak jsem došel. Ze savany jsem došel. Zase zpátky. Tak to už nějakou dobu bylo, takže by se mohlo brzo začít stmívat. Tamhle vidím nějaký západ slunce, se mi zdá. Takže endermeni, připravte se. Jo. Za chvíli to začne. Už mám zase plno, 64 kaktusů, no jo. Co já s tím budu dělat? Se bambusy mi budou překážet. No, ale ty mi nepřekážejí, to je směr někam do vody. No jo, ono tam furt prší. Proto je zataženo. Doufám, že je to chytrá hra, pochopí, že prší všude okolo. A Enderman na to nezajímá, že prší okolo. Doufám teda. Tak kde jste, příčeráci? Byste se měli začít jevit. A tam je creeper. Ale ten je takovej normální. Nějaký nenormální bych potřeboval. Tak ho sejmu. A tamhle už je pavouk. Mně se to seklo, dobrý.
creeperovi. Sakra, tady toho je. No, je to nějaký opuštěný tentokrát. Tak asi při bouřce se tady nejeví, nebo já nevím. Ani normální nepřátelé. O jo, to nějaký ten pavouk je. Žádnej zomba, žádnej kostlivec, to je divný. On na to vyskočil. No, za chvíli to tady srovnaj ze zemí. Aha, zombíci, jenom jsem o nich začal mluvit a už jsou tady. Ještě ty endermeni a budu spokojený. Creeper ten mě nevidí, jenom dělá. Pavouci. Skeleťák. Další skeleťák. Já za ním musím, tamhle jsem to nevykácel ještě, je tady to zánus. Tak. Další skeleťáci, no tak tentokrát asi jsem vybral všechny endermeny. Minule. Co tamhle to? Nějaký hnědý zombík. Ah, Enderman, hahaha. Já vám dám. Až se tady spawnujou po dvou, jo. Ne, ten druhej, on mi teda ukažte. Ale tohle by se mi docela hodilo. A ty skeleťáky hnusný. Já se na něj nechtěl podívat, když jsem se díval vedle. Dobře, tě zabiju ručně. Já to nechtěl. A nechtěl. A nechtěl. Věř mi. Ale teď už chci. Tak. I bez záchodu. Asi to ocenil, když mi dal perlu. Takhle mě děsit a za to můžou skeleťáci. A toho skeleťáka jsem zabil, nebo si to rozmyslel? Bába. To je horší než ten Enderman. K ní nejdu. Ale já musím někam jít. Tamhle je Enderman, nahoře, u mýho záchoda. Onem za ním. Je schovaný v té tmě. No jo, pavouk jde po mně, já to vím. Mi bylo jasný, že to... A tamhle bába. Že to neponechá jen tak. No tak ještě pro jednu si pojď tak. Ale ty mi chceš rozebírat záchod, to teda ne. Tak pojď. Já jsem si ho nezavřel úmyslně, protože jsem si myslel, že to ubráním. Pojď. Koukám na tebe, nevidíš. Co tam klepeš na místě? Haló. Dělej. Zase. Došel ti zvuk, co? Tak. No, tak mi mohl ještě nechat jednu perlu. Hned by to bylo zajímavější. Tak co dám vzadu, tady jsou sami zombíci. Asi nic. Kolik mám meče? Skoro nula.
To tady ještě vykácím, když už jsem tady. Cvičně si seknu do zombíka. Já už se bojím koukat i na pavouka. To je hrozný. Nic nevidím krz tohleto. Kostlivec. Já tu armádu zabiju. Tady blokují endermeny. Určitě. Jaký zkušenosti. A nic, jo. Tohle tady nevidím rád. No, za chvíli se mi rozbije meč, tak já ho když tak dodělám. Jsou dva pavouci na sobě. No, ještě to vemu tady. Jsou nějaký kaktusy aspoň. Když ne enderman, tak aspoň kaktus. Ježíš, pavouk. Teď se mi to rozbije. To teď. Tak to dodělám na nich. Tak na tobě. Teď už nepočítám, že potkám Andrew. No, to se mi to hezky rozbilo, když s nikým nebojuju, tak se mi to líbí. Skeleton. Mě nevidí určitě, protože je tupej. Jo, on jde pryč. Proti světlu nic. On tady už nebude. Zabijeme. Ne, s tím se nechci prát, s těma šípama. Dej mi zkušenosti, on jde furt po mně, jo. To je nějaký vytrvalej. Ty díry, kdybych to všechno srovnal, to by se to tady bojovalo. Vy hoříte. Jau, já hořím taky. To jsme si nedomluvili, já jsem jim chtěl zkrátit trápení a oni na mě takhle. Creeper, takový nebezpečný individuum. Nebezpečný nepřítel a ten neschoří. Uf. No, takže poslední jídlo. Odložím perlu. Tak. Kosti odložím. Tu už mám dva staky, skoro tři. Tohle můžu taky odložit. A hele, nějaký ty šípy si vemu. Takhle třeba polovinu. Tohle se taky můžu odložit. A rozhodně kaktusy. No a můžu... Můžu ho nempádit. A jedni šutry si sem taky dám. Když nevím k čemu. Honem do savany. Na obsidián. To potřebuju 3-4 kousky obsidiánu. A pak to sežere ještě 2 diamanty. A knížku. Ještě mezi tím nejdřív zkusím rozmnožit krávy. Tam na mě bude čekat maso, takže já se asi proběhnu. Ne, tady ztratím rychlost. Neztratil jsem, a tak teď. Jo. No, nakonec to s těma perlama nějak půjde pomalu, ale jistě. Strašný tohleto. Jo. Tady, jo.
strašně, že už jsem slyšel, že tady není perla. Jak vypadá moje brnění? Rozsekaný. Takže já jdu se podívat na krávy, někam tamhle vidím. Jak jim to tam kraví. Tamhle ty dvě. No, kdybych si je hodil do ohrádky, tak by to bylo daleko jednodušší. Je, my jsou ještě malý. A co ty? Už to jde? Jde. Dobrý. Takže já ještě trošku. A ježiš, ona spáchala. Harakiri. No, ty nemáš partnera, tak tamhle ty dvě. To je se malá, ne, není. Takhle, tadle. No, a tam za roh už nepůjdu. Nebo jo, tak já tam jdu. Když jsem ta rozmnožil minulé tyhle ty, které nemůžu nechat. Ona ještě nažraná. No tak máš smůlu. Tohle to všechno hotovo. No potom až vylezu, tak třeba udělám nějakou tu ohrádku. No. A nikdo jiný, takže máš smůlu. Je nějaká prohlubeň. Já mám ten stožár tamhle. Tak bych měl dobrat zásoby. No jasně, jsem přesně čekal. Zasadím. Stožáre, dal se si. Tamhle. Tak ještě tady to sklidím. To není ještě vyrostlý. Zahodím, tohle taky zahodím, kdybych náhodou chcíp, no, kdybych chcíp, tak stejně tam budu muset, no. Ale tady byla nahoře taky někde láva. No, aspoň se podívám na ten můj spawner. Nebo ne. Ale kde ta láva byla, sakra? Nevím, jestli to bylo jezero, to bylo někde v té poušti. To bych asi jen tak nenašel. Sakra, to bych mohl zkusit. A to zkusím. To bylo někde na kraji. Pouště. Jestli se z toho vytvoří obsidián, to sice netuším, ale můžu to zjistit. Tady jsem nebyl, protože jsem tady nekácel. A nebo někde ještě tam v té zátočině bylo nějaké to světlo. Možná bych měl jít radši dolů, tam je to jistota. Taky bych si tam mohl nabrat i nějaký levely, ale já jsem si nevzal jídlo, takže se stejně musím vrátit. Takže já vlítnu ke stožáru. Hradu tady dělat nebudu, stačí nabrat pár kůží.
To je všechno, co potřebuji. No, taky potřebuji jídlo. Tak. Co jsem to chtěl? Něco jsem chtěl, sakra. Jo, tohle. No. Tři jídla. To není moc. A půjdu radši do podzemí, protože to je jistota. Je to vůbec tudy? Jo, je. Takový hnusný vchod, musím tak trošku aspoň zacpat, ne? Takový vchod, jako kdybych tam vůbec nebyl. Jestli je to vůbec vchod, tohleto. No tamhle jsem určitě nebyl. No, obsidian, no, protože to vede sem. Obsidian by měl být někde brzo viditelný celkem. Já budu muset tím výtahem dolů, to se mi nechce. Hlavně se mi potom nechce nahoru. No teď určitě blbě. Kde je uhlí? Uhlí. Tady bylo něco, nejspíš železo. Krafťák. Krafťák vede do slepau. Takže jinudy. Když jsem přišel, tak se podívám sem. Ale bude povede nějak dokola, tady tam bylo železo. No. Teď jestli jsem přišel tudy, jo. Takže já musím sem, jo. Takhle divně, že bych se to tady nevoznačil. No. Říkám, že je to blbost. Teď jsem si jasně značil cestu. Jsem ještě moc na vrchu. Už jsem na to asi kašlal. Přijdu sem. Tam to nejde. Tady bude ten krafťák. A nechcete mi říct, že to nikam za ním nevede. Jsem si tady kraftil do slepý uličky. Asi opravdu jo? Jsem z toho blázen. Takže tam ne. Tamhle jsem teďka byl a tudy jsem přišel. Jsem nikde neodbočil. Tady to vede dokola. Tamhle tudy jsem přišel a tamhle jsem se šel podívat, to bylo slepý. Že bych šel tudy blbě. Že bych měl zahnout někam jinam. Třeba sem. Asi jo. Proč tady nemám takhle označený? Kostlivec. To je uhlárna. Tak, co je to tady? Šíp. Jo, teď už jdu dobře. A byl ten kostlivec. Tady už mám svoji děvuru, svoje značení. Tak, teď tam, no počkat, to jdu ale k tomu. No, asi tam musím, no. Ke spawneru, když takhle slezu. A jo, tak tam dolezu. A teď tamhle, to znamená sem, tady jsou ty diamanty, to jsem si označil, to je sice hezký, ale kam teď, to asi jinam nevede, tady je krafťák, a
Tady už si můžu vyrobit obsidián. Tak ho vyrobím. Tak. A tady rozsvítím. No. Moment. Jsou nějaká kamenej krumpáč ještě. Takže potřebuju 4. Radši si stoupnu takhle. Takhle nějak. Aby, kdyby pod tím byla láva. No, abych do ní zase nespad. Abych honem sebral to, co z toho vypadne. Aby mi to do ní nespadlo. A ono mi to do ní stejně spadlo. Yeah. To budou muset jinak. No a tady není zrovna. Vyzní. Tak. Tak teď. Kdybych to udělal třeba takhle, tam bych to hned sebral. Ze strany. No. Takže druhý, třetí, čtvrtý, jsou 3 dole, jeden nad tím, okolo 2 diamanty a nad tím knížka. Druhý, takže teďka třetí, tam bude určitě láva, ale já to vyškrábnu, než to spadne. No, to říkám, tady taky. Že mám 4. Tohle to tady radši ucpu. A když se tady podívám, takže 1, 2, 3, 4. Diamant, diamant, knížka. Jo, můžu jít zpátky. Tak. To bylo asi tudy. Takže teďka postavím krafťák. Bych si mohl nabrat ještě? Ne, nemohl. No, tamhle taky. Krafťák. A pak budu muset zařídit knihovny. To bude horší, to budu muset šašit s těma krávama. Tudy jsem šel. Budu muset povraždit. Na jednu knihovnu 3 kůže, to jsem si mohl vzít rovnou sebou z té první bedny. No, uvidíme, jak to dopadne. Kolik těch knihoven potřebuju vlastně. Takový 3, 6, 9, 3, 6, 9, 18, jo. A sakra, tak to mi ty krávy nebudou stačit. Osmnáct krát 3, to je skoro 60 kůží, skoro stak. Asi jen tak nedám. Endermané, haló. Ne, nechci. Nechci skeletony. Já se mi zrovna nehodí, že tma. To jsem taky zrovna nechtěl. Lepší. Čím dál, tím lepší, no jasně, ještě skeleton do toho, no. Nechte mě. To tady musím trochu vyžrat, abych to mohl zadělat potom. Tak tě zabiju, no, když otravuješ. Najím se,
Kde je měsíc? Kam jde? Dolů, tak to bude za chvíli světlo asi. Tak to nepůjdu nikam, půjdu na ty krávy, jak jsem měl naplánováno. Ale ještě předtím tady zadělám ty děury. Co to zase slyším? Skeletoni si nedáte pokoj. Tak. Jo, to je ovce a zombík. Já jsem si říkal, co to sakra je. Kdy za sebou, tak to vypadalo v sobě. No, už by se mohlo rozednit, ne? Ne, to se skládá. Spákou tu zkušenost mi dal. Kde jsou ty krávy? Zmizely. V noci nejsou vidět. Tamhle. No, dost tak kůží. To jen tak nedám. Bych měl asi ještě rozmnožit. Bez voda, bez ohrady se to blbě rozmnožuje. Samotná kráva. Dvě kůže. A když budu takhle bokem, tak nějaký trefíš, jaksi parchant. Já hledám. Ne, to jsem nechtěl. Tamhle jsou krávy. No nevím, no. Radši bych je rozmnožil ještě jednou aspoň. Ty malý, tak já ty velký sejmu. Ježiši Maria, se mi snad zdá tohleto. Co to je tohleto tady? Myslíš, že mu utečeš? Ježišmarja, jedna blbá kráva mě sem zatáhne. Tak onem nahoru pozabíjet všechno, co je velký. Nejdřív to rozmnožit. Jo, dostavi. Už jste rozmnožený. Co ty? Ty se nemáš s kým množit. Zas to chtěla hodit dolů. Že jsem jí to vysvětlil. Tak. Ale támhle ty. Bych mohl takhle. Tuhle a támhle tu. Pojď. Ty. A nejsi moc daleko. Seš. Vyrobili ho, asi jo. Tak. Účel splnili. Je na čase je pozabíjet. Co ty tady samotná? Zabít? No jo, tady jich je. Pojďte blíž.
ty, ty, s tebou, vy dvě, tam nahoře nějaký ulejvák. No. Teď ta zábavnější část. Tady ty dvě. A kolik mám kůží? 17 teprve, jo. Ježišmarja. Tak to fakt bude nutný tu ohradu udělat. To je marný. Musím udělat ohradu. Nalákám si tam nějaký krávy, jestli je nestratím po cestě, jakože ztratím, ale aspoň přijdou kousek blíž, no. Možná. A kde je ten stožár zase? No, pořád někam schovávaj. Tamhle. To je hrozně, to je nekonečná tráva tohle to tady. No, tak teď musím zjistit, jak se vyrábí nějaký oplocení. Tak, jak se může vyrábět nějaký plot? No, takhle. Sakra, tak. Proč mi zbyde vždycky jedno prkno? Tady z toho jenom prkna udělám. Tak, abych to neudělal zase zbytečně moc. Ještě aspoň se zbavím tady toho. Tak. Takhle. 14, jo. Takže tady bych mohl udělat nějakou ohradu. Takový příhodný místo na to. To je zrovna vchod do jeskyně. No, tak to tady ještě můžu trošku pokosit. Tak, na tom vzniklém plácku udělám nějakou takovou. Ježišmarja, asi na to budu muset mít sekeru. Tam mám asi málo kousků. Takhle, ještě sem. Takže potřebuji víc klacků. Z klacku udělám tohle, to znamená 20. Tady je nějaký renonc. Musím udělat někde vrátka. To musím zjistit taky, jak se dělají. Jak se můžu udělat vrátka? No, to je hezký teda. Takhle ne. Takhle taky ne. To já nebudu umět dělat vrata. Do prčic. To bude něco s prknama ještě. Se radši, já se budu muset podívat. To znamená, takhle se z toho dostanu. Takhle se podívám sem. Zbraně, armor, mechanism. Je to mechanismus. Vrátka, že by byly mechanismus asi
Asi ne. Enchant různý. To taky nebude různý. Jídlo to nebude. Armor to nebude. Weapon. Tool to nebude. Transportovat se nebudu. Co je tohle? Co je tohle? Jsem z toho blázen. Není tam ještě něco nad tím. Kulový. Tak tuhle to je přece blbost. Zbraně taky blbost. Armor taky blbost. Jídlo úplná kravina. Obarvování. Bloky barevný. To jako, že to tady není, jo? Nebo jsem slepej? Tady prostě. Tady. A v čem to je? Různý. Aha, no, i to říkám. Dvě prkno uprostřed.